Vztahy v rodině, to je věčné téma. Říká se, že nejvíce člověka zabolí, když ho podrazí právě ten nejbližší člověk. Ovšem, já vám chci teď popřát klidný pohodový večer u dalšího příběhu nebezpečných vztahů a doufám, že to tak dneska nedopadne. Přichází jeden mladý muž, který příběh napsal, a to je Patrik. Patriku, prosím. Já vás zdravím, posaďte se. Dobrý den. Dobrý den. Vztahy v rodině. To je možná to nejvděčnější téma, nebo nejméně vděčné téma. Já nevím, jak se to skloňuje u vás. Začnu na začátku. Vy jste vlastně vždycky vyrůstal s maminkou jenom. Mm-hmm. Popisoval jste vlastně ve svém mailu, že žijete v domě vaší babičky a dědečka, to znamená rodičů vaší maminky. A vy tam máte vybudované podkroví, kde máte takový svůj malej byteček, svoje království. Přesně. Malý místnostky. Mně se líbí hrozně jedna věc, kterou jste napsal, že v koupelně to máte tak, že jenom v jedné části se postaví celý člověk, jinak musí být pořád různě. Je to tak, je to tak, je to takový, jak je podkroví, tak aha, vlastně se... Skosená střecha. Skosená vlastně stěna, střecha. Je jeden bod v místnosti, v té koupelně, kde se člověk postaví, jinak musí být takový přikrčený. je to komický, ale je to tak. Tak zase to má svoje kouzlo. Zase víte, určitě, že budete opatrné a že už máte to svoje místečko vlastně nějakým způsobem vychytaný. Tak když to vezmu po té úsměvné části tady toho bydlení do té vážnější roviny, tak vy jste napsal proto, že vlastně asi je to tou vaší dospělostí teďka, už těch věcí máte docela dost a rekapitulace vašeho života je taková, že vás víceméně nevychovává máma, ale babička s dědou. Chápu to správně? Ano. Je to tak, je to ten smutnější věc v tom, na tom bydlení. Ale jak to teď? Babička s dědou, to jsou vždycky ti nej. Tak zdálo se to tak víc z počátku, že to bude takový... Jako když jste byl malej. Když jsem byl malej, přesně tak. Že to bude takový jako s babičkou, s dědou. Všechno dovolí. Přesně tak. Rozmazlují. Ale pak se ukázalo, že úplně to tak není, že opak je pravdou a že babička s dědou jsou docela pedanti na některé věci. Že jsou přísní, rázní. Vy jste tam popisoval v tom mailu, že to přičítáte vlastně tomu, že to je vykoupení za to, že tam vlastně bydlíte. Že si rozhodují o svém bydlení a že tím pádem získali vlastně takový pocit, že vám budou řídit, to znamená vám a mamince, vaše životy a že to tak prostě má být. Ano, a dokonce je pravda, že mě ten život řídili, nebo řídí pořád, ale když mi bylo třeba 15, 16, kolem tohoto věku, tak jsem vlastně měl všechno, buď to zakázané, nebo povolené od babičky. Počkejte, takže když jste chtěli třeba, já nevím, na diskotéku, nebo chtěli za holkama, nebo tak, tak to jste se neptal maminky, ale ptal jste se babičky a dědy? Přesně tak. Já jsem viděl, že třeba mamka by mi to povolila i, ale takový to výsledný, to poslední slovo měla babička nebo děda. Bohužel je to tak. A ti vám to dovolili nebo nedovolili? V drtivé většině nedovolili. Právě proto říkám, že to není tak už úsměvná věc. Jako to koupelná, ale že prostě už je to něco, co mě štve, co mě vadí a jasně, co bych rád a člověk jako dítě to ještě tak asi nevnímá, jako potom, určitě, když už je kluk v pubertě a když pak dospěje, že jo, tak to už je, určitě, to už je věc asi jiná. Mě by zajímalo, jak probíhají takové ty schůzky, vy jste říkal u přízemního stolu, to znamená, jestli to chápu dobře, přízemí to je babička, děda. Ano, ano. A jejich stůl v kuchyni nebo v obýváku je teda to místo, kde se scházíte. Přesně a, tak. A tam se teda dějí ty výchovné momenty. Oni mají vlastně takovou propojenou jakoby kuchyň s obývákem dole a tam probíhají většinou ty diskuse na téma, jestli můžu nebo nemůžu, jestli smím, nesmím a většinou to bohužel dopadá pro mě špatně, negativně, no. Co se s tím dá dělat? Nebo co s tím děláte? Teda já některé nekaloty vím, ale my se k tomu za chvilku dostaneme, ale... Tak on se s tím nedá dělat příliš mnoho, takže buď to, když povolí, tak jsem velice rád, ale jak jsem říkal, v drtivé většině to zakážou. Ale teďka mi řekněte, jako je to tak, že čím jste starší, protože teďka to řeknu zjednodušeně, teď už jste dospělej. Logicky byste mohl říct, že si děláte, co chcete, ale jestli tomu rozumím dobře, kdybyste si dělal, co chcete, tak babička s dědou to nebudou kvitovat jako s dobrou odezvou, ale navíc to schytá máma.
Přesně tak, jednak to schytá máma a jednak taky můžu vyměnit klíče v zámku a... Jakože vás nepustí domů? A nepustíme do domu, přesně tak. Až já takhle si myslíte, by byli schopni, ano. Fakt, že by to děda s babičkou udělali? Ano. Pokud bych se jim zepřel, jako já jsem dospělý, já můžu všechno, tak by byli schopni mě potom i jakoby říct, tak si najdi vlastně bydlení a to, jak si jako teď úplně nejde. Nejsou peníze. Přesně tak. A proč nejsou peníze? Tak protože s mamkou vlastně jsme neměli nikdy moc jako na rozhazování peněz. Něco máme našetřeno samozřejmě, nežeme úplně nejchudějíc, ale taky nemáme jako peníze, že bychom si mohli koupit vlastní byt, vlastní dům. Tak to vím, tak maminka při své práci bohužel tolik peněz nevydělá. Vy doděláváte školu, jestli se nepletu, takže vlastně maximálně brigády. Pak už půjdete teda pracovat nebo půjdete? Teď po těch občasných brigádách bych rád potom po škole nějakou práci jste našel. No. A vy končíte příští rok vlastně v červnu nebo přesně v květnu. Tak. Nějak. Přesně tak. To vám držím pěstí, aby to všechno klaplo. Já vím, že ta doba je teďka taková divná, to už říkáme všichni a já se snažím od toho jít vždycky stranou, aby ty naše životy působily co možná nejnormálněji, aby jsme se tomu tématu, nechci říct úplně vyhli, protože bude naší součástí, ale prostě, aby jsme ho nemuseli úplně pitvat. O to víc jsou lidé teďka ale doma a o to víc vlastně ty vztahy někdy jiskří. To znamená, že vy můžete maximálně vznést nějaký požadavek, nějaký názor, ale rozhodnout stejně nemůžete ani vy, ani máma. Přesně tak. Mamka, jak jsem říkal, povolila by klidně i nějaké moje, teď ne, ale jako na diskotéky nebo schůzku s nějakou slečnou podobně, jasně. Ale babička s dědou prostě řeknou ne, tak ne. No. A teď se rád dostanu teda zrovna do nějaké konkrétní věci. To vám taky bylo 16, když jste měl svoji milou Káťa se jmenovala? Káťa, přesně tak. To už je minulost, že jo? Ano, to už je minulost. Hezká minulost. Hezká minulost. Hezký vzpomínky. Ano, určitě. Tak od té doby už určitě ale byla nějaká holka zase další, nebo ne? Jo, vy to asi nemůžete říct, protože babička s dědou se budou dívat. Já to klidně asi řeknu, že prostě vztah trvalej od té doby nějaký dlouhodobý nebyl. Protože vlastně nebyl možnost nějak vybudovat. Jasně. Když by mi bylo zakázáno chodit ven. No, tak jo, tak se vrátíme k té Kátě. Tak, když tak mě opravte, já nevím, jak to bylo teda přesně, ale vy jste se rozhodli, že půjdete na rande, je to tak? Ano. V 16. 16. A babička s dědou to zakázali. Přesně tak, úplně jednoduše, jako že nikam nesmím. Počkejte, ale to mi řekněte, to mě fakt zajímá teďka, Patriku. Takže vy jste přišel zase do přízemního bydlení. Ano, ke stolu. Vy říkáte k přízemnímu stolu, tak k přízemnímu stolu. Tam jste sedl a řekl, babičko, dědo, pustíte mě s Káťou na rande? Hodně zjednodušeně to tak bylo. Bylo jasně. To tak, že vlastně jsem mi požádal, jestli můžu jít se svojí slečnou nebo na rande se slečnou. A teď se asi všichni vyptávali, co to je za slečnu. Přesně jaká, tak. Nelhal jsem, řekl jsem pravdu. A nakonec bylo rozhodnuto, že prostě na to mám ještě čas, že prostě mě nikam nepustí. A tak jste zase odkráčel nahoru do podkroví. Přesně tak, ale tenkrát v 16. to bylo poprvé vlastně, co jsem se trošku vzepřel vlastně. Revolta. Babičce a dědovi, takže jsem v uvozovkách utek, nebo pokusil jsem se utéct z domova. Jste vylezl z okna. Ano, vylezl jsem z okna. Vylezl jste přes strom. To je takový jako romantický hrozně. Je jako... to romantický i dobrodružný, řekl bych trochu, ale... Do chvíle, než člověk spadne. Do chvíle, než člověk spadne a zlomí si nohu, přesně tak. Já se nesměju teďka tomu pádu a to nikomu nepřeju. Já si jenom říkám, jak mají vlastně děti, já to teďka beru i na sebe, já jsem taky dělal lumpárny, byť to tak nevypadá, jak vlastně všichni čerpáme z různých knížek dobrodružných, z filmů a takový ty zamilovaný love story, jak vždycky každý někam leze po balkoně, po římsách, po okapech a tak dál. A pak člověka nenapadne, že vlastně ta větev fakt jako nemusí zrovna přesně tak vydržet. No. Ani ten byla nějaká výška, prostě jsem spadnul kousek nad zemí, ale špatně jsem dopadnul a byla noha vaj. Haj. Řval jste asi, že jo? Trochu ano. Jsem to člověka zabolí, ale... Jasně. Ale... A co následovalo? Následovala sádra a potom vlastně... Taky pár facek od dědečka. Pár facek od dědečka. To jste tam popisoval, no to si pamatuju. No a co Káťa teda? Vy jste nepřišel na rande? Nepřišel, ale s Káťou jsem byl v kontaktu nějak přes... Mobily a takový ty věci. Takže jsem jí to vlastně vysvětlil, co se stalo, že vlastně
jsem musel za ní tak jako hrdinsky utíkat z domova. A že vás milovala ještě víc? možná ano. A potom vlastně Káťa přišla za mnou, což je podivuhodné, že jí to vlastně bylo dovoleno. Oni jako dovolili, aby za váma šla do vašeho pokoje? Ano, udělali jako takovou výjimku tenkrát, že může jít za mnou, jako by marot, jo, s jako nohou, pofoukat bolístku. Takže může za mnou, ale na omezený čas, mm-hmm. Což bylo 20 minut. Na 20 minut? Ano, tak v nemocnici máte návštěvy na... No počkejte, tam je máte třeba na 2-3 hodiny. Jako no, když... tak je omezená doba, tak tady bylo 20 minut, tak to bylo přísnější než v nemocnici. A to fakt jako teda babička s dědou stopovali 20 minut? To nevím, jestli stopovali na stopkách nebo na telefonu, ale... Ale raději jste si to hlídali. Odhadem to tak 20 minut bylo. Uh-huh. A? A? Teďka nevím, jestli můžu tady jako vy takhle říct. Já nevím, co chcete říct. Tak jako říct tady můžete všechno úplně. Co bylo a nebylo. No a co bylo a nebylo? No, tak ona mi přinesla tenkrát nějaký koláče, nějakou buchtu. Jakože upekla aby něco. Na bolístku. Na bolístku, přesně tak, to jsme si jako dali spolu tam u nás v tom podkroví. A za těch 20 minut stihne člověk kde co, že jo? Co to je kde co? Co si pod tím mám říkat? Vy jste šel na svoje první rande, tak co jste chtěl stihnout, kde co? Tak jsem byl první rande, to bylo sice, to je pravda, ale... To byla vaše první holka? Ano, to byla moje první holka, ale už jsme si psali dlouhodobě. Jasně. Volali, telefonovali, jakože... Už jste se znali prostě. Už jste se znali, ne osobně teda, ale nějak přes sociální sítě, což je v dnešní době tak jakože... Jasně, člověk si vyměňuje fotky, přesně videa, tak, zaspívá tak. Si písničku, přesně chápu. Tak. Takže, řeknu to nároveň, jsme se spolu vyspali. Za těch 20 minut u vás pod krovním pokoji? Přesně tak. A dole babička s dědou? A vedle v pokoji máma? Bože. No nic, no ty, hele, mládí má zelenou, že se divím, že nespadly kamery, teďka, jako to je. No, dobře. Ale tak stalo se, prostě slovo dalo slovo, jak jsem se jako připadl do noty prostě a... Jasně, a za 20 minut bylo hotovo. No dobře, no a Káťa odešla teda. Ano. Takže všechno v pořádku. Já se červenám asi víc než vy teďka momentálně, tak protože víte co, my to vysíláme v podvečer ještě, že tady ty věci jsou normální a že to není nic vulgárního. No dobře, tak a co následovalo pak? Pak se vám zázrakem uzdravila noha, že? Tak se mě nebylo, počas se no. Uzdravila noha, počas se samozřejmě až, ale s Káťou už to nemělo nějaký trvání, protože... Jak to? No protože už jsme se vlastně moc vidět nemohli. A jo. Já myslím, že teda, když babička s dědou teda jí pustili jednou domů, že už to pak bylo v pohodě. To byla taková, jako řekl bych, hodně vzácná výjimka, že jí tam pustili. Takže Káťa se na vás vykašlala. Tak jsme se jako řekli, v dobrém jsme se rozešli, že vlastně asi nemá cenu, když já nemůžu za ní a ona stěží za mnou, tak že to asi nemá cenu nějak klamat přes kolena, udržovat to. Nějaký vztah, nevztah prostě, no. Bohužel mi to líto, protože Káťa byla sympatická slečna a je stále určitě. A třeba se na vás dívá teďka. Určitě a moc bych jí chtěl pozdravit a vzkazat jí, že vlastně je moc fajn a přeju jen to nejlepší do života. Mm-hmm. Vy jste o ní vůbec nebojoval, ale víte to. Řekl bych, že jí trochu bojoval, ale tak. V těch omezených podmínkách, jaký jsem měl, tak to moc nešlo. Teď mi řekněte, Patriku, člověk vlastně žije takový život, který nežije. Já tomu říkám jako opravdu taková revolta, protože kolem něho jsou jenom dospělí a je to složitější. Je to všechno složitější, když má člověk najednou pocit, že je mu všechno zakazováno, nic mu není dovoleno. Na druhé straně já to slyším od vás a třeba babička s dědou to zase brali jenom z výchovního momentu, protože prostě nechtěli, abyste dopadl špatně, aby se ten život obrátil ve váš neprospěch, tak jak je to třeba u vaší maminky. My se k tomu tématu samozřejmě dostaneme, ale ono to všechno souvisí se vším, že vlastně já bych babičku s dědou až tak neodsuzoval, i když možná některé věci jsou přehnané, ale já je slyším od vás a třeba je to úplně jinak. Tomu rozumím. Těžko říct, jak to babička s dědou brali. Taky si myslím, že to nemyslel úplně jako ve špatným. No, prostě to nikdy tvrdá výchova versus mít všechno pod kontrolou a zbavit se strachu, že jejich vnuk vlastně sejde z té dobré cesty, no, když to zjednoduším. Tím nechci ale říct, že vaše maminka sešla z dobré cesty. Vůbec ne. Ona je na dobré cestě, akorát její volby v životě nebyly zrovna ideální. Že jo? To je, k tomu se dostaneme. Ale teď zase
ty další lásky. Takže další lásky vlastně nemůžou existovat, protože ten stav, přesto všechno, že jste dospělej, trvá. Jinými slovy, tím, že bydlíte v domě babičky a dědy, tak vlastně nemůžete nic, protože kdybyste začal vzdorovat, tak se bojíte, že vám prostě vymění zámek. Přesně tak, toho se i obávám. A nechci budovat nějaký další vztah, aby to nedopadlo jako s Káťou právě, že to mnou jednou přijde. Že si za sebe budete muset zlomit nohu. Přesně a... tak a mám budu muset úplně nějakou bábovku a potom přijít do pokoje. A vy za sebe budete mít jeden sex, no to je jasný, tak to je blbý, to, tomu rozumím. Ale zase babička s dědou nemůžou být naivní, že jste mladý a že nechcete holku a tak dále. To přece mi to nechcete říct. I když jsou stará škola, tak přece jenom, já vím, že dřív se říkávalo všechno po svatbě a tak dále, tak to už dneska i babičky a dědové, kteří nás sledují a kteří mi píšou na sociálních sítích, vědí, že ta doba už je prostě pryč, že dneska je to všechno takový urychlený a někdy i zvláštní. Možná to tak je, ale babička s dědou to vidí jinak. Babička s dědou to vidí, takže prostě dokud žijou pod jejich střechou, budu se říct jejich pravidly a co oni zakážou, to prostě nebude, co povolí, to bude. Mm-hmm. Bohužel tak. Je to tak. Jasně, a víc je toho zakázaného. Dobře, tak a teď ta část B. Jednak pro vás mám překvapení, protože... Když jsme chtěli, abyste si někoho pozval, tak vy jste říkal, že je jenom jediný člověk, kterýho byste tady chtěl mít a toho neznáte. To je váš táta. Je to můj táta, kterýho vlastně jsem neměl tu čest nikdy poznat. Nevím, kdo to je. Vůbec jako nevím. Vůbec ani netuším. Ani fotka mohl, žádná. Nevím. Fotka žádná, kde by mohl bydlet, nevím nic. Ale říkám si, že ten můj táta vlastně, který ho neznám, by mohl být vlastně jediný východisko z té situace. Kdyby si mě chtěl vzít pod svoje křídla, ještě než dostuduju třeba, mohl bych u ní třeba bydlet, kdyby to šlo žít s ním, poznat ho alespoň třeba. Počkejte, a vy si myslíte, Paťo, ale teďka fakt to myslím vážně. Vy si myslíte, že poznáte člověka, který je sice váš otec, ale je cizí. A vy jste cizí. Prostě o sobě vůbec nic nevíte. Že najednou takový člověk vám nabídne pomoc a tam se teďka na rovinu. Tak naděje umírá poslední. Já vím, a vezme vás pod ta křídla a řekne, pojď se sem chlapče nastěhovat, já se o tebe budu starat. Je to asi naivní představa, ale... Ne naivní, je to představa prostě. Já bych vynechal to slovo naivní, byť si to můžu myslet, ale... Je to pro mě úplně abstraktní. Já vám nechci kazit radost, vůbec ne. No, ale vemte si, a teď upřímně, teď to vezmu od základu. Vzpomeňte si na všechny vaše otázky tímto směrem u babičky, dědy a maminky. Nikdy jste se nic nedozvěděl. Nikdy. Slyšíte to slovo? Mm-hmm. Nikdy. Tam nebyla ani jedna indicie, tam prostě není nic. Vy vlastně ani nevíte, jestli jste tátovi podobný, prostě nevíte. A dokážete si představit, že takovému člověku napíšete, který vás nehledal celý život? Já vím, je to asi málo pravděpodobné, že se něco chvíli dlouho stane, že by mohl existovat někde člověk, který by mě spasil v uvozovkách z tady svého stavu. Takhle on existuje, on asi existuje. Asi to... ano, ale jak říkáte, je to hodně taková představa, která asi nedopadne, nebo nemusí dopadnout podle mých představ, ale nevím. A vy jste se ani od maminky nedozvěděl, proč? Jako, ne kdo to je, ale proč s váma není? Proč maminku opustil? Ne, nebo proč maminka opustil? Nic, vůbec to je prostě nic. Úplně... Vůbec je tabu téma u nás. Byť maminka jako se mě snaží třeba před babičkou dědou krýt nějak, nebo omlouvat nějaké moje chování, nějaké moje... výkyvy třeba nebo tak na tohle téma mě nikdy nebyla schopná říct jakoby pravdu, nebo jak to tenkrát bylo, nebo tak. Jasně. Tak maminka svým způsobem taky má takovou určitou revoltu vůči svým rodičům, ale zase pokorně chápe ty věci tak, jak jsou, asi tak, jak je chápete vy, že bydlíte všichni pod jednou střechou a musí tam být nějaká taková ta vzájemná úcta a samozřejmě taky díky tomu, že tam můžete vůbec bydlet, protože řeknu to na rovinu, platíte si jenom energie a vlastně jinak neplatíte nic, což vzhledem k tomu, co vydělá maminka,
tím, že vy studujete, tak to tak nějak jako všechno koulíte dohromady a víte, že i s vašimi studii pomáhá babička s dědou, takže jako prostě ty věci takhle jsou a to je hrozně hezký zase, že ta rodina dokáže držet pohromadě. Já se ale vrátím k tomu, co se bavíme. To je tak, že já vám můžu říct na rovinu, když jsme u těch překvapení, když jsme mluvili s babičkou a s dědou, tak a to mám zprostředkovaně od mých kolegů, tak dědeček při tématu na vašeho otce tak začal jenom hubovat a nechtěl se o tom vůbec bavit. A babička ta jenom vzdychala, ach je, jako jo, to teďka zjednodušuju. No a to překvapení, který máme, tak je vaše máma. My jsme sem pozvali vaši mámu. Víte proč? Možná to teďka berete jako podraz, ale na druhé straně, ať se to nezdá, ona je jediná, která, a vy jste to teďka řekl před chvíli, vás kreje, ty vaše lumpárny některý, protože to není jeden vzdor, že jste lezl po stromě a zlomil si nohu, ono toho je víc. Mm-hmm. A máma je vlastně člověk, který vám tak nějak připravil tu budoucnost, jak nejlíp mohla. To je asi to nejdůležitější. Jaká je máma? Máma je férová. Snaží se mě, jestli se mě někdy kryje před babičkou dědou, ať by se to děda s babičkou nepřáli, tak se snaží nějak jakoby maskovat ty mé průšvihy. Mám ji rád, fakt tím mám rád mámu. Jediné, co mě vadí, je to, že mě neřekla nic o mém tátovi nikdy. A nějak je to fakt fajn ženská, mám ji rád a rozumíme si. Taky pozveme. Veroniko, prosím. Já vás zdravím, dobrý večer. Pojďte dál. Bývá mě někdy vytýkáno, že dámám nepodávám už ruku, ale my jsme se na tom všem vždycky tak nějak dohodli, jak ty věci jsou, takže pokud člověk z těch schůdků sejde sám, tak... Runko, vám se sem nechtělo, ale nakonec tady jste. Tak prostě Páťa je můj syn a já ho přece nemůžu opustit. Já to chápu. Já to chápu, je to, jak se vždycky říká, v tom dobrém a zlém. A víte, já bych chtěl na jedné straně říct jednu věc, že člověku vlastně ten život zamíchá kartama tak, jak si je asi nepředstavuje. Já teďka se vracím těch 20 let zpátky, když jste přivedla na svět tady toho mladého ušatýho kluka. A jediný, kdo vlastně mohl být nějakým způsobem nápomocen, tak byli vaši rodiče. Tak oni to vlastně myslí dobře, že jo? Tak oni se prostě snažili, abych já měla dobrý život. A vlastně snažili se mě vytvořit, nebo chtěli, abych měla jako kdyby stabilní manželství a stabilního partnera a chtěli mě zaštítit. Takže vlastně pro ně to byl taky takový šok, vlastně, když se najednou dozvěděli, že je Páťa na cestě. A přitom muž se nekoná. Hodně komplikovaná situace byla v tu chvíli. Já vím, ale uteklo 20 let. Já vás teďka nechci trápit tím a ani nejsem žádný. A Patriku, to chci říct i vám. Není to žádná spása, že teďka maminku budu tlačit do něčeho, co vám nechci říct 20 let a že mě to tady řekne prostě za 20 minut. S tím prostě nepočítejme ani jeden, ani druhý. A asi k tomu máte svoje důvody. Když bych se zeptal vlastně na maminku a tátu, a to je věc, která mě zajímá úplně nejvíc, oni vědí, co se děje. Teď myslím s otcem vašeho syna. Je to tak? Já bych to spíš řekla, že prostě mají jinou představu o člověku, který by měl vedle mě být. Rozumím to. A samozřejmě tak, jak jsem vás poznal, tak nepředpokládám, že byste nevěděla, kdo je otcem Patrika. To asi víte moc dobře. Vím, kdo to je, ale není už tak stejně snadné ho teďka vlastně najít pro mě.
Takže já jsem nechtěla ani nikdy v Patrikovi vzbuzovat žádné falešné naděje, tak to byl jeden z důvodů, proč jsem prostě radši o tom chtěla mlčet. Vy osobně to pokládáte za uzavřenou kapitolu, je to tak? Tak úplně tak ne, spíš... Prostě ta šance být s tím člověkem, se kterým bych já chtěla tehdy být, nebo se kterým jsem vlastně měla jako Páťu, tak prostě tam nebylo možné v tom stavu pokračovat. Dobře. Já to budu respektovat a nebudu vás trápit tady tímto směrem. Pojďme teď spíš do té situace, která je a ta existuje. Váš podkrovní byteček, útulnej, malinký, místnosti jsou malý a všechno tak nějak funguje na bázi vlastně přátelství. Vy jste to nakonec řekla sama, že vy jste spíš jak starší sestra svého syna. A taky jste říkala, že jste ho kryla v mnoha lumpárnách. No, snažila jsem se, protože je pravda, že teda moje máma i táta vlastně jsou velice, řekněme, konzervativní, když to řeknu tak nějak zjednodušeně. A opravdu jejich představa byla, vlastně tu jsem jim zničila už já sama v mojem mládí, že vlastně jako kdyby stabilní práce, dobře vydělávat, mít prostě rodinu, která prostě... Dodělaná škola. Ta bohužel nebyla dodělaná, to jsme měli... To prostě přišel Páťa do toho, jo. Takže já jsem... A prostě pro mě on je ten nejdůležitější člověk, který existuje, ale samozřejmě... To je hrozně hezký. Nemůžu nechat ani ty rodiče mimo, přece je to... Jsou to i moji rodiče. Jasně, já tomu rozumím a navíc chápu i to, že k ním máte úctu, protože vám celý život vlastně pomáhají. Já to jako říkám na rovinu. Víte co, není vůbec ostuda, jakou člověk dělá práci a být... Já myslím, že vám to nevadí, když si řeknu, že uklízíte v obchodním centru. Prostě je to práce jako každá jiná. Hlavně, že ti můžu pracovat. Vydělat. Jo? Tak. Pro Páťu na to studium a pro tak. Mě prostě bez toho to... Jasně, a to je super. Já si hrozně vážím lidí, kteří prostě hledají práci, ať je to jakákoliv práce. To je prostě, a toto je pro vás jistota, má to nějakou setrvačnost, funguje to. Jako, ale určitě bez mých rodičů by to nešlo, protože bychom fakt neměli kde bydlet. Já bych to prostě nebyla tom... sama schopna utáhnout. Dneska ty nájmy jsou tak prostě z mého hlediska vysoké, zvláště tady vlastně, takže... Rozumím to. Je to pro mě takový neustálý kompromis mezi tím. Stále hezká. Vy jste nikdy neuvažovala o tom, že si najdete jiného muže? A nebo je to zase tím, že táta a maminka by to vlastně nedovolili díky tomu, co se stalo tenkrát, když se narodil Páťa? No, vlastně to... Obojí je vlastně pravda. Já... Ne, že bych muže nehledala, ale je pravda, že vlastně mám takového velkého muže vedle sebe. To je sice pravda. A potom je pravda, že... Nebo mě tak hrozně mrzí víceméně, že to, co teďka zažívá Patrik, že já to znám, když jsem byla mladá. V tomhle se moje rodiče nezměnili. Jo, prostě vždycky to bylo to pěkně... Nalajnovaný. Nalajnováno a prostě, když se z toho vybočilo, tak se trestalo víceméně. Nicméně prostě já se snažím aspoň Patrikovi co nejvíc nahradit to prostě, že aby pořád nebyl jenom... A prostě nezažíval, jak jsou jenom pořád ty starý lidi kolem něho. Teď to není nic, mami, promiň, prostě není to nic proti mým rodičům a jenom... Jo, ale snažila jsem se, jak to šlo, když třeba prostě někdy nebyly peníze, tak snažila jsem se něco odložit stranou a... Nebo ho občas kryt prostě, když... chtěl na nějaké to rande nebo takhle, nebo někam prostě... Jak se kraje takový syn, když se jde na rande? Co dělá maminka? No, ne vždycky se to povede, ale snažila jsem se. Třeba jsem ho vytáhla takhle jako pro moje rodiče, prostě, že jedem někam na ozdravnou dovolenou, prostě na chvílinku, že takhle na víkend prostě... Jako, a... že na hory. No... A počkej, táto, jste teda jako na hory nejeli teda tím pádem? No... Kam jste jeli? Tak maminka jela. Já jsem nechtěla radši vědět, kam chce, protože přece je dospělý člověk. A Ježíš. Mě mrzelo, co se tehdy stalo s Káťou prostě. Kujme pikle teda. Maminka jela tenkrát někam za
kamarádkou. Ještě, že byla teda kamarádka, no. A já jsem potom jel... Za holkou. Za holkou a za kamarády. No. A pak jste se zase srazili a přijeli jste domů spolu. No, víceméně, že mě zavolal mami, mužem teda. A já jsem říkal, můžu být tehdy a tehdy tady zpátky, tak nějak vidíme, když tak musíme spolu dopředu vymyslet, co jako řekneme. Co jsme dělali, kde jsme byli, jak jsme si to užili? To je, no v podstatě ano, protože u toho našeho stolu přízemního prostě, že to je takový zvyk, řekněme, rodiny, že se probírá doslova, co kdo dělal od minuty ráno, kdy vstal až do večera. Takže a já se přiznám, že to je moje slabost, že se nedokážu dost bránit a mrzí mě, že teda... Víte, co si vás neumím ale představit? Jak vlastně kvůli svému synovi lžete svým rodičům? To je... já vám to ale vůbec nezazlívám teďka. To je, pak je ale k tomu to B. Chápete, že oni to uvidí? Já, když jsem vlastně tady šla už, tak jsem se na to připravovala. A vlastně jsem strašně moc vděčná Patrikovi, že to je člověk, který mě vlastně dodává teďka odvahu strašně moc. A mrzí mě, že vlastně nejsem schopná, nebo nechci tolik říct o tom jeho tátovi, ale třeba v tomhle já ho úplně vidím, prostě to jeho tátu, prostě teď, jak je v tom stavu, jak bojuje za tu vlastní svobodu, že to chápu. Já mám jenom strach, že prostě mě opustí a že tu budu sama. Veroniko, ale víte, že mladý člověk jednou nastoupí tu svoji vlastní cestu. To víme úplně všichni. Já mu to moc přeju. Je pravda, že tatínkové to berou tak nějak jednodušeji s nás, než maminky. Maminky přece jenom to pouto s těmi svými dětmi mají daleko silnější a tátové jsou spíš ti, kteří si říkají, zvlášť u synů, že prostě musí ochutnat ten život a musí se k němu postavit čelem. Proto jsem se snažila nebýt jenom máma. Jako. Ale já vím, že prostě bez toho muže je to náročné. Jenom prostě opravdu si vybrat z těch životních podmínkách mezi tím, jestli prostě budu řešit úplně ty existenční věci, kde budu spát, kde bude můj syn spát, jestli budu mít vlastně na tom přispět na studium. A nebo mezi tím, že prostě jako řeknu, hele, mami, tati, to je můj nový přítel. Jako snažím se být teďka odvážná, trošku jsem se uvolí toho, chtěla jsem se mu přiblížit, tak jsem prostě udělala třeba radikální sestřih a dokonce si kvůli něho barvil vlasy. A sluší vám to, sluší vám to. Říkal mě, že vypadám právě mladší. Tak vlastně teď on mě podporuje v tom, abych i já si hledala partnera, jenom, že pro mě on je teď ten důležitější. Já rozumím, ale člověk musí v určité fázi života fakt přepnout tu vyhybku a musí myslet taky sám na sebe. Já to teďka nemyslím vůbec špatně a neříkám, že by člověk měl nechat naprostou bezprizornost svému dítěti a že by se měl vykašlat na rodiče. Vůbec ne, ale maminka s tátou jsou naprosto soběstační. To jsou tak energický lidi, jakože tam nemusíte mít obavu, že by cokoliv, kdokoliv. Oni se akorát naučili asi v tom životě být opravdu ti generálové, mít všechno pod kontrolou. A myslím si, a to si jenom myslím, že kdyby se vám nepřihodilo to, co se vám přihodilo, že byste musela nechat skrz lásku školy, že by se narodil Patrik, tak by vlastně takový vůbec nebyli, ale je to takový určitý obranný mechanismus, nevím. Já jsem nad tím hodně přemýšlela a myslím taky, že právě, že oni vlastně, že se vlastně o mě extrémně báli. Ano, oni vás chrání prostě, oni vás chrání. A teď chrání Patrika, aby se nestalo to, co se stalo vám. Tak, ono to bylo vlastně náročné, když se poprvé dozvěděli, že teda jako, že ho čekám, tak první samozřejmě, s kým to bylo, kde to bylo, co a jak a tak dále a prostě to musí žít okamžitě na potrat a já jsem říkala, že to prostě nenechám, takže nemůžu takhle. A pamatuju si, že vlastně jsem kvůli toho byla tehdy zamčená doma i dlouho a podobné věci, takže teď, když vidím Patrika, jak je dělá různé, nebo co spolu vymýšlíme v podstatě, jak obejít tady ty různé zábrany, tak ho naprosto chápu, prostě jenom... Ale
prostě vím, že on odejde, to vím, ale taky mám, prostě pořád mám ještě ten strach, že na to budu sama. Rozumím. Na druhé straně, my jsme vás nechali poslouchat to, co Patrik říkal, a ta jeho touha po otci je dost velká a víte, že tady řekl to, co asi má několik let v hlavě, že si myslí, že třeba táta by ho pochopil, táta by podal pomocnou ruku. Víte, není to tak, že vlastně my dospělí někdy rozhodujeme neprávem o tom, co naše děti mají právo vědět a nemají právo vědět? Já říkám, já prostě... Já prostě nechci dávat falešné naděje, protože prostě to nejde tak. A nechtěla jsem, aby tím byl, i když vyrůstal, nějak ovlivněný, proto jsem mu nechtěla ani moc říkat o tátovi. Chcete si to nechat prostě pro sebe. Rozumím tomu. Já si vlastně myslím, že to je lepší, jako nevědět. Mm-hmm. Že nechci, aby byl tím Patrik zatížený prostě do svého dalšího života, aby vím, že asi je to dilema. Rozumím. Jako jinými slovy, stačí, že to břímě nese vaše rodina, ta část dospělých. Rozumím tomu dobře. Já prostě nechci, aby mi to ovlivňovalo jeho budoucí vztahy, třeba partnerské. Rozumím. A nebo to třeba nesebralo odvahu, protože třeba to bylo přesně to, co říkám, že to jsem, to prostě v tomhle můj syn úžasný, že tu odvahu má něco dělat, mm-hmm, větší než já, ta jsem moc vděčná a to bych ti chtěla říct, že to máš určitě po tátovi, protože to byl prostě strašně odvážný člověk. A měl toho teda hodně taky v životě a neměl to jednoduchý akorát. A nemohl se taky úplně svobodně rozhodovat. Ale byl to prostě skvělý člověk, jenom to prostě, pak už to nešlo. Dobře. Já vás nebudu trápit tady tím směrem. Patriku, vy jste napsal v tom svém e-mailu, že stejně jednou přijde chvíle, kdy se budete chtít osamostatnit. Slyšel jste maminku, co říkala. Maminka pak bude potřebovat takovou tu pomyslnou injekci, aby šla tím životem dál, aby se neupnula jenom na vás, případně na vaši partnerku, na vnoučata, na to máte ještě času dost. Aby našla svoji lásku a tak dál. Co když se ten život nakonec otočí a vám se bude hrozně dařit a budete mít bezvadnou práci a nakonec si postavíte dům a tam postavíte místnost nebo byteček, kde bude bydlet vaše máma, ta vám bude pomáhat s vašimi dětmi a tak dále a babička s dědou si budou dál užívat už svého klidu. To by bylo krásné, kdyby to tak bylo. Já to teďka říkám jenom z toho důvodu, že jsou určité věci, které by měl člověk v sobě uzavřít. Byť je neuzavře nikdy stoprocentně a vy víte, o kom teď mluvím. Asi je něco, co je lepší nevědět. A já to teďka řeknu trošku tak nějak hovorově. Někdy si jeden z rodičů vymyslí příběh, který není pravdivý, jenom proto, aby provždy uzavřel takovou tu pomyslnou komnatu. Vaše maminka to neudělala. Asi nic nevymyslela. Ona neřekla, že táta byl na horách a spadla, zabil se, nebo že ho srazilo auto a podobně. Vaše maminka vám jenom z nějakého důvodu nechce říct celou pravdu. A třeba se jí jednou dočkáte a budete rád, že jste se jí dočkal, až když vám bude třeba 50, 60. Já doufám, že mi to někdy odpustíš. Já nemám to odpustit, mami. Já vám oběma popřeju hodně štěstí, protože ho potřebujete. Vy v životě, lásce a tak dál. A já si myslím, že vy opravdu máte ještě kus života před sebou se vším všudy, co k tomu životu patří. A láska, ta se z toho nevymyká. A ta... Já budu spokojená, když on bude šťastný.
Ale potom, on bude šťastný, potom. Když bude maminka šťastná. Nicméně já budu potažmo pozdravovat taky jednu babičku a jednoho dědu, kteří se na nás určitě budou dneska dívat. Odpuste jim, oni to nemyslí zle, oni jenom prostě žijí své životy tak, jako jste je žili vy na samém počátku, kdy jste přivedli na svět malou Verunku. Ta už je teď dospělá, má svého syna. A vám ostatním přeji nadhled, klid, pohodu a zdraví.